Hej, takže dobrý den, dámy a pánové, vás vítám u dalšího partu z San Andreas. Teď jsem chvilku hrál za kamerou, nebo ne, jako hrál, prostě jsem sem došel. A... Roger that, big monkey, I got a 13-6 fat vulture, need to acquire a drowning baby, over. But in 15 by the fat moon, break your heart, over and out. Carl. I need you to do me a favor. Yeah, I'll do you a proper injury, man. What you knowing about my brother? Relax. He's in prison upstate. D-Wing, cell 13. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out. To the right of him, I got a white supremacist who wants to eat his heart, to be precise. Now, don't worry. Tenpenny and Pulaski are really relatively benign, unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot when he threatened to expose them, but... You do know all about that, right? Damn! Hey, man, how you know all this stuff, man? And won't you stop it? You just don't understand, do you, kid? Look, it's all white knights and heroes. We have to make decisions, kid. You know, I try to set bad people on other bad people, and sometimes I let good guys die. He's your brother, but to me, he's just collateral. It's a very delicate decision. Over here, you got all the scumbags inside the country. And over here, you got all the scumbags outside the country. And me and my colleagues, we're the fucking pivot. Keep the government in work. Which reminds me, come here, okay? I need you to head over here in the buggy outside, okay? Okay, let off a flare. We got some precious cargo needs collecting. Hey, hold up. What about my brother and all that shit you was talking about? Hey, don't worry. Sweet's just fine. He gets touched. A prison guard goes home and finds that his wife and kid have been murdered. Everything's under control. We'll talk later. Now, come on, get out of here. Tak, máme dojet do nějaký pouště. Moment, než já se potřebuji podívat, kudy se tam přesně jede. Já si musím nějak tu trasu drovíček. Jo. Že pojedu hore. Tuto je taky taková debilní mise, toto tyvo. Tady budu se nějaký taký vrtulník střílet, nebo co tyvo. Jestli je to teda ono, co si myslím zrovna. Asi jo, je uhnitelný. No, uvidíme. Každopádně jsem si teďka všiml, že vůbec nemám tu neprůstřelnou vestu, takže doufám, že tyhle se to nějak něco neposere. Počkej, teď nahoru. To je to celkem pakárna, tyhle v těch... tyhle v té poušti, tyhle. Počkej, teď musím tady někde sjet, ne? Jo, tady. Já vůbec nic nevidím, že mě se ještě leskne v obrazovka jako svině, vole. To je v prdeli. Jesus, what took you? Torino, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose the vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone and wait for that package. Raketomet, vole. Takže je to tam mise přesně, o který jsem mluvil. Ale počkej, já si vezmu motorku, vole. To je pro mě taková... lepší prostě vytvící. Tak, teď se podívám přesně, kudy pojedu. Jo, tadyhle. To je na tý hoře, skurvene. Masakr, tuto,
Já jdu, jestli chcípnu, vole. Tak fakt nevím. Počkej, vole, kde jsem? Já jsem takový kokot, vole. Ne. Hej, ty vole, já tam musím dojít asi pěšo nahoru, jak to vypadá. Hej, to se omlouvám, ale to jsem fakt jako nechtěl, aby se to teda stalo. Se teď k tomu vůbec nevyznám, jo, já jsem měl odbočit sem, vole, já jsem měl furt rovně. A tady dole je ten sraz, skurvený. Tak, vole. No. A co se bude dít? That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Ty vole. Kurva vole. No vole, a ještě střílí po mně nebo po kom? Do prdele vole. Kde je ten sranč? Ty vole, oni lítají jak kundy vole. Ej, to nemůžu sejmout, vole. To nejde. A tu to už mě taky sere, vole. No, ty vole. Pojďte sem být kreténí, vole. Zasratý, vole. Ej, to je to nejhorší, když začnou padat ty vrtulníky. Pojď, vole. Kurva, já se snad netrefím nebo co? Wow, wow. Další čura. Já taky nemám moc životu, jako jo. To si děláš prdel, vole. To si ale tuplem děláte prdel, vole. Já se z toho zvencu normálně, ty. Now stay there. No nic, vole, jedu si tam zpátky, vole, pro tu misi. Kurva, vole. Ty král. Na stejné! Vole, ještě mi chytej benga, vole. Hej, tak vy jste ho vadala dobrý, vole. No, potěš prdel, vole. Hej, kde to mám uložen? Moment. Načíst. Jo, dobrý, tak já to vezmu rovnou takhle. Hej, takže jsem zpátky, dělám tu misi zase od znova. Že vole, vůbec nevím, jak to dopadne toto. Tak počkej, kde byl ten nájezd? Tady. A dopravda. Huh, tak jdeme na to, ty vole. Jestli to poseru, tak nevím, nesmíme hlavně sejmout tam ten vrtulník, vole. A nejhorší, že on blítá lístko, idiot. Trouble. Two
Yeah. Shoot him down! Protect the cargo at all costs. Ty krávo, ta pojďte, vole. Povoda. Ua. Ua, ua. Ty pičo. To ne, vole. Hej, chcípni, vole. Pryč, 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 pryč. Kurva, vole. Kde jsou další? Pojď ty. Ty vole, oni jít jak mrtky, vole. Další, vole. Pojď, vole. Píčo! Píčo! Wow. No to snad ne, vole. Takový nálet ty, vole. To nebylo ani na 11. září, vole. Wow. Pojď, vole. Ty chcipáku, vole. Skurvenej, vole. Pojď si podívat. No, táhni do hajzlu. Ještě ty? Je dobrý, vole. Tak, papa, kámo. Užij si let. Jo, proto musím asi dojet, ty vole. No, ty vole. Je tady další raketomet. Super. To je ještě něco. Potřeba nějakou motorku, vole, nebo něco. Mám jí tady ještě? Ne, tuhle ten, píčus. No ty vole, ještě policajti, to snad ne, vole. To se mi jenom zdá. Ty, to je zděk silný. Já nevím, kolik mám věc, ale to je to nejhorší. Jedom jump, jak svině, ua! Tak já jsem úplný idiot. Ti to prdele, vole. Počkej. Kam mám věc? Támhle. Kde jsem? Prdeli. Schodil. Hej, tuto už mi začíná srát, vole. Ale takovým způsobem, že si to nedokážete představit. Počkej, vole. Projedu. Drobec mi to škrábli. To nevadí. Hej, počkej. Wow. You giving me the heebie-jeebies, man! Carl, I will always be watching, or listening, or both. Aha. Jo, a vole, to je zase kde ten ukryt? Kurva, vole, já bez mapy jsem v hajzlu. To je tam ta samá díra, jak jsme tam byli v začátku. Čekaj, asi vyjedu na tu silnici, pojedu chvilku po silnici, asi. Teda vyjede, ty vole. No. Ty krtálo. Look where you going. Snad ne. Tak. Moment. Se mrknu přesně jak. Budu se celý vůbec jak idiot, jo? Já, nebo to můžu podjet. Ne, hovno. Ačkej, já skočím tady na to letiště. To letiště to vezmu. Uá, ty krávo. Dobrý, už jsme tady skoro. Hej, ne, vole, lagy, ne. Tak, tudy.
to je nějaká motorka. Je tady není nic, vole, tuple. Pěkný hřbitov. No ty vole, to tady snad nebudu chodit pěšky, ne? Je tamhle nějaký auto. Se mrknem. Asi bude po jízdní, nebo ne? Asi to vypadá, že jo? Ty vole, co tu dělá takhle zapasovaný, ty vole. Ej, ty vole! Takový mrtvoli tady, ty král. V pytlech. Nebo jsou to mrtvoli, ne? Ty krá, to je masakr. No, dojedu někam něco uložit, takže zatím čus. Takže jsem zpátky na tom ranče, já vám děkuji za shlednutí, lajky, komentáře, odběry a uvidíme se teda další nějaký příští part. Teď už bychom měli dělat tu pilotní školu, takže to bylo docela prdel. No nic, takže si mějte a čus.